Takže ahoj lidi, já jsem Mick.cz.lp a vítám vás u mýho videa z Team Fortress 2. Akorát se připojeme na nějaký server, jsem vybral. A točím to. No, to nebudeme řešit. A bude taková půl hodinka a já si sem jenom šáhnu pro mobil, že jsem si musel zapnout stopky. Je 14:05, tak budeme točit nějak do 30. Jako je 25 minutový video. Co by, nebo když nás to nebo když už nebudu chtít natáčet, nebo budu muset už jít, tak to budu muset ukončit. Bohužel. No, a už jsme se připojili a nějaký úplně smot server. No tak to jdu pryč. Protože tam je jenom jeden člověk. To by nás nebavilo. Když bychom ho tam hned sebrali a papa. Tak. Už to znovu máme. Tak, continue. Tady už je to aspoň živý. 11:12, no. To je ten server, jak jsem tady před chvilkou byl? Ne, jo? Je to ona hned je tady zabijeme. S scoutama. Je čau, kámo! Akorát jsme vyhrali. Že ho takhle zabijem. Uí. Tak a hned náš první kill, hned ze začátku. Tak. Já si beru hevíka. Mám maso. Chcete maso? Doufám, že jste se už naobědvali. Tohle bude moje první videjko. A hned potom natočím ještě vlog. Nebo by se dal první vlog. Nevím. Ale to je jedno. Ale hlavní je, že už natáčím. To je hlavní. A ti uteču, kámo. Ahoj! Spolu jsme se... bo mě někdo obešel. Blbej scout. A jako já tam jediný mám jako čekat, jo. Tak jste se zvládli jako. Tak si vezmeme snajpera a půjdeme kopat. Jako malý holčičky. Jako mají miminka. Uí. Utíkej. Jo, spawnul u sniper. Hele, máme rovnou centrinu. Tady na pomoc. A utečeme. Tak co, jsou tam nějaký sniperové. Což on tam nikdo není. Jsme mu trošku pomohli, jsme mu to usnadnili. A tam je krabička, teda kufry, jako to budeme muset hlídat. Au. Jsem trošku nemocnej, no. Tak se omlouvám. A tady někde bude takový zlý chlapeček. Jmenuje se Spike. A ten nás tady možná killne. Uí. Kruce, hlavně se nám tady všichni hejbou. Já věděl, že tam budeš. To bychom se tak mohli vzít. No. Že bychom si zahráli na myšku a myš. Teda na kočičku a myš. Kočku a myš. A vezmeme si skauta. Doběhneme tam toho snajpera. Nakopeme mu to z kozen. Doufám, že tenhle nám ho tam nezabije. Čekaj. Komikaze! Papa. Já jsem to říkal, že ho doběhneme. Já to říkal. Není tam někdo? Uí. Vaja, boza. Takata, jenom si jist takata. Uděláme velký takata tady za chvilku. Bolí být malinkýho.
He, nemusel si nám brát tu lékárnu. Stejně bychom tě klepli tak či tak. Ují. Hej, ten je hnusný na nás. Ojojoj. Hej, jedu zase provokovat. Ují. Snajpere, jsi tady? Tak si počkáme chvilku. Zatím se nám tady dodělají lékárny. Ajaj. Nějaký živý je to tady. Máme víc HP než ty kama. A to je co říct. No už není no. A to je jedno. Fire. Hele, nás healoval. Nějaký hodnej chlap. Peček. Ahoj. Ten nám nakopal, prdel. Ten nám jí nakopal. A to seknu mamince. Pěkná zbraň, kámo. Ty už jí nic nemáš. Ty bychom vzali? Jdeme. Ne. Jdeme provokatéry, jdeme dělat ze sebe provokatéry. Celýma utečeme. Minuji. Morgan. Rychlejší, kamo. Ahoj. Ví. Hej, že bys měl vzal pálku. Kdo to tam měl? Ten dostane. Rozdrte ho, jste tam. No sláva. No, já jsem ho chtěl zabít, no to je jedno. Musíme jít pomalu, protože tahle bazuka je taky těžká. Jo, ale dali jsme ho. To je hlavní, a to je fakt hlavní, když jsme ho sundali. Kdybychom si zahráli na demomanka. Máme tu super sekeru. Ne, já jsem u červených a akorát my prohráváme. Na ty červený mě tak bavilo. Fail. Možná jsme to ani mohli být my. Takhle jsme mohli dopadnout. Aj. Aha, to byl Mr. De Janeiro. Poběž, kámo, poběž. Jo, mají to modré, že si jdeme. Pojď mi pomoct, to tady taky healuješ. Ani nebojete. Školím tady to, rozmlátíme. Fire. Next to Kinding. Achievement unlock. Se podíváme, kolik je hodin. No. Teď natáčíme ani ne 10 minut. Modlím se, aby jsem už nemusel. To by bylo nice. Ale to by fakt bylo nice, kdyby jsem už musel. Teď ti říkám. Ten je hnusnej. Máme F2. Vyhrajte to, dejte mu ten node. Stejně zase půjdeme, že tohle Schwanda, že to je Schwanda, už to tady už trošku dáváme. Jo, od té file, jo. Výborně, my jsme kikoví najednou. Najednou nám to nějak
Jde. Děláme si takovou. Ty porchonto. Jsme ožrali. Ale my jsme fakt. Ne, dobrý. To byl jenom nějaký lektvar. To je jen omráčení. Nebudeš ho healovat, ti říkám. Nebudeš. Aha, rakeťák. Jste rakeťák. 10 HP to ujde. Tady. Aha, my jsme vyhráli. Tak to vidíte, jak to u nás chodí. Když já se někam připojím, tak tam to hned jedeme na plné čáře. Co? Už to dejte. Server is chilling level? Tak jdeme pryč. Tak to jdeme pryč, vám říkám, protože já nový servery nemám rád. A budu točit hodně, no, tady to je trošku živé, doufám, že se to sem pak nahromadí lidi. 4 dny, Denisa. Čau kámo, buongiorno, papa. Tak to mě chodí. A kruci, já mu tam stoupnu, ale zabili jsme ho, téhle. A už se to sem už pomalu už připojuje. Dělej, pane, dělej. Vyměníme si asi, já si vyměním za ten meč mě, s tím mečem mě to víc baví. Pum. Aha. Hoďa. Jdeme si zabombičkovat. Uj. Vejdou po nás. No, tak tímto se s váma loučím. Děkuju, že jste se dívali. A ahoj.